Město Brno a celý areál brněnského výstaviště, který je sám o sobě významnou stavební dominantou, je také již tradičním místem pro vyhlašování vítězů prestižní soutěže Stavba Jihomoravského kraje. Akce je významnou součástí mezinárodního stavebního veletrhu. Vítejte na slavnostním vyhlášení výsledků 15. ročníku soutěže Stavba Jihomoravského kraje roku 2016. Soutěž vyhlašuje Svaz podnikatelů ve stavebnictví v Jihomoravském kraji a koná se pod záštitou Jihomoravského kraje za přítomnosti hejtmana. Já vám držím palce, doufám, že vyhráli ti nejlepší a musím říct, že také trochu kdysi dávno v době minulé do roku 90 jsem pracoval v nějakém projektovém ústavu, takže jsem tuhle republiku také trošku poskvrnil nějakou stavební činností, takže vím, co to je, když se vyhrává a je nějaká pěkná cena. Takže těm, kteří vyhrají a budou oceněni, těm gratuluju, a ti, kteří samozřejmě se neumístí, tak věřím, že v příštím roce s nějakou jinou stavbou. Jedná se o výjimečnou přehlídku těch nejlepších staveb, které byly na Jižní Moravě realizovány v uplynulém roce. Firmou, která na slavnostním vyhlášení již opakovaně boduje s významnými architektonickými počiny, je ateliér PP Architects, zastoupený inženýrem architektem Pavlem Pekárem. V minulém roce ateliér získal ve třech kategoriích 4 ocenění, které si nyní můžeme krátce připomenout. V letošním roce PP Architects oslnil hodnotitele velmi výjimečnou stavbou a získal zvláštní cenu poroty. A zvláštní cenu Svazu podnikatelů ve stavebnictví v Jihomoravském kraji získává za neotřelé urbanistické řešení zadání revitalizace středu obce Bílovice nad Svitavou, obecní úřad, knihovna, pošta, obřadní síň a náměstí. Přihlašovatel obec Bílovice nad Svitavou, investor obec Bílovice nad Svitavou, zhotovitel Komfort AS Brno, projektant PP Architects Brno. Zvláštní cena Svazu podnikatelů ve stavebnictví v Jihomoravském kraji. Jedná se o celkovou revitalizaci středu obce Bílovice nad Svitavou. Zde místo několika schátralých přízemních staveb vznikl multifunkční prostor sloužící k různým akcím a setkáním občanů. Součástí tohoto prostoru je také náměstí, ohraničené novými stavbami, které slouží všem občanům. Je to například obecní úřad, knihovna, pošta či obřadní síň. Tyto stavby jsou propojené s původní zástavbou, kterou zahrnuje i obecní hospoda s venkovním posezením. Obraz náměstí dotváří zajímavý mobiliář a také fontána, která rozlehlý prostor oživuje. Působivý je večerní pohled na celé náměstí, jemuž dominuje již zmíněná fontána s nasvětlením. Jedná se o stavbu, která vytvořila nejen nové centrum obce, ale je i příkladem estetické a vysoce funkční architektury, který je hoden následování. Vysokou prestiž soutěže dokládá také složení poroty, která pracovala pod vedením rektora VUT v Brně Petra Štěpánka. Je to jedna ze staveb, které vlastně jsou financovány ve prospěch občanů žijících v daném regionu, v dané lokalitě. Dle mého názoru je nutné na tom vyzvednout jednu záležitost, že ta stavba odstranila staré, nevzhledné části
náměstí a nahradila je něčím novým, i včetně jakési impozantní fontánky, která dokáže vlastně zejména za letních večerů k sobě přitáhnout návštěvníky a zvýší společenskou úroveň života. Blahopřejeme architektonickému ateliéru PP Architects a přejeme mnoho dalších úspěšných projektů.